Vážení diváci, po 2 týždňoch je tu opäť naša beseda. Tentokrát sa budeme venovať trochu nezvyčajnej téme, a to mimozemským civilizáciám. Privítame dnes v štúdiu nášho hostia, pána Ivana Bendu. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Benda, prezraďte nám, čím sa zaoberáte. Ja sa zabývam komunikácií s vesmírnymi lidmi a šířením týchto informácií medzi další lidi. Akým spôsobom šírite tieto informácie a akým spôsobom ich vy získavate? Získáváme ty informace telepatickou cestou, to znamená myšlenkou, komunikací myšlenkou, a šíříme potom skrze především internet, internetový systém, a dále skrze technické naše prostředky, jako jsou videozáznamy, přednášky, a dále přes knihy, to znamená, máme 2 knížky teďka vytištěné. Kedy jste se vy poprvýkrát stretli s takýmito mimozemskými civilizáciami, mimozemskými osobami? Tak toto bylo před 2,5 lety, když jsem se dozvěděl vlastně podmínky spojení s těmi vesmírnými přáteli od člověka, který s nimi už dříve komunikoval. Vesmírní lidé jsou lidé jako my, jsou prakticky stejného vzhledu, stejné rasy, a jsou nesmírně láskyplní a mírumilovní. To znamená, že tady jsou proto, aby nám pomáhali, ale nezasahují do naší civilizace. Je možné skontaktovat se s nimi, může se s nimi teda každý, úplně každý, alebo oni si nějak vybírají, alebo jakým způsobem je to? Oni si nevybírají lidi, ale lidé se sami vybírají. Ten, kdo chce navázat s těmi vesmírnými bytostmi sil světla komunikaci, kontakt, má možnost po splnění určitých podmínek, které nejsou těžké. Ano. Pro běžného člověka to znamená především být láskyplný, srdečný, mít většinu pozitivních myšlenek, a dále nejíst maso, a dále nemít doma negativní literaturu, a dále mít myšlenku, že ty informace chci taky předat někomu svému blížnímu, čili nenechám si jenom pro sebe. Proč jsou tu tyto mimozemské civilizace? Za jakým účelem přišli? Vesmírní lidé jsou tady proto, protože planeta Země je bytost, je to žena, živá bytost, která je bohužel nemocná, má těžké problémy kvůli negativnímu chování a myšlení nás pozemšťanů. Čili my pozemšťané bohužel z nevědomosti vyzařujeme spoustu negativních myšlenek, především z důsledku materiálního způsobu života, a tím ta planeta trpí. Ano, proto požádala vlastně stvořitele o pomoc, a stvořitel sem poslal ty rasy, ty civilizace sil světla, které se nabídly na tuto pomoc a jsou tady tedy, aby nám pomohli a planetě Zemi. Jsou různé podoby těchto lidí, a jaké tyto podoby můžou být? Existují? Vesmírní lidé sil světla jsou různých ras. Je to vlastně konfederace svobodných světů, planet o počtu 2 milionů civilizací pod Vysokou radou, pod poradním orgánem, a dále další 3 miliony jsou přidružených. Pochopitelně je to množství různých ras, a tady v blízkosti se nachází především rasy totožné jako my, abychom měli ten kontakt s naší. Ano, to znamená, vypadají stejně nebo podobně jako my lidé, jako například tady na té knižce. Přicházejí tyto lidé k nám jako přátelé alebo nepřátelé? Skutečně přichází tito vesmírní lidé jako přátelé. Ano. Opravdu nemají žádné kalkulace, žádné nečisté úmysly, protože jejich myšlení a cítění je naprosto postavené na dobru, na harmonii, na pomoci, na toleranci, a neexistují žádný nějaký negativní vlivy od těchto bytostí sil světla. Čiže chcou jakože pomoct nám, lidem na Zemi. Jaká je forma té pomoci? Forma pomoci je taková, jakou dovoluje sám stvořitel v rámci kosmických zákonů, a dále také, jakou formu pomoci my lidé jsme schopni přijmout. Ano. To znamená, v současné době zatím vlády nespolupracují s vesmírnými přáteli, a proto tedy pomáhají jednak formou
telepatického předávání myšlenek kontaktérům, čili statisícům lidí na planetě Zemi, a pomáhají buď v každodenním životě těm lidem, anebo formou šíření těch informací, tak jak to děláme i my. Ano. Další forma pomoci je potom čištění atmosféry planety Země a vlastně přetransformovávání negativních energií pozitivními energiemi, které sami vysílají formou lásky. A jednou z forem pomoci je dále udržování ozonové díry, ozonových děr nad severní a jižní polokouli na přijatelné úrovni. Kdyby to nedělali, tak už dávno by zde dopadalo tvrdé záření a nepřežili bychom. Další forma pomoci je vlastně zamezení atomových válek, které tady hrozily. Čili odvrátili formou vlastně znefunkčnění raketových systémů a hlavic, tak odvrátili několik atomových krizí, které tady existovaly. Keďže tyto mimozemské lidi nám chcou pomoct, jsou teda dokonalejší jako my? Rozhodně ano, jsou dokonalejší, ale především v té úrovni duchovní. Ano, samozřejmě mají jiné technologie vyššího řádu než my pozemšťané, ale především, co mají, je to mnohem vyšší duchovní úroveň. Žijí na viacerých planetách, mají aj oni nějaké problémy podobné jako my tu na Zemi? Oni své problémy pochopitelně taky nějaké mají, ale ne takového rozměru jako my. Jejich planety jsou krásné, harmonické, nezničené a v rozumné míře zabydlené, ano, čili nepřelidněné. Jejich poradní orgán, Vysoká rada, vlastně slouží k tomu, aby problémy, které tam mají, řešili formou dialogu. Čili žádné problémy mezi sebou neřeší formou násilí a válek. Dostaneme se k další téme, a to je komunikace s nimi. Jakým způsobem probíhá? Komunikace s nimi probíhá tedy po splnění těch podmínek, jak už jsem řekl, tak, že se posadíte, vezmete si tušku, papír a máte lásku v srdci, vyzařujete lásku a pozitivní myšlenky. Někdo si může předtím třeba zkusit meditaci a poprosíte stvořitele o spojení s vesmírnými přáteli. A nebo jmenujete Aštara, Šerana, Ptáha, Ortona, Pleju, Semjase a další, máme tam přesto jmen. A potom vlastně zastavujete své myšlenky, nemáte žádné své myšlenky a z duchu anebo slyšitelnými hlasy uslyšíte, ucítíte jejich vlastně komunikaci, 2, 3, 4 slova a ty píšete. Po napsání toho sdělení poděkujete a potom teprve si přečtete ty informace. Takže nejde o běžnou verbální komunikaci, ale je to na té báze telepatie nebo něco podobného? V těchto podmínkách, ve kterých tady máme, je to možné především tímto způsobem. Oni také hovoří tedy i ústy, ale to přichází do úvahu pochopitelně při osobním setkání. Oni sami preferují telepatickou komunikaci i mezi sebou. Další téma, které bychom se mohli dostat, je reinkarnace. Co si vy myslíte o reinkarnaci, alebo co si myslí tyto mimozemské přátelé? Ano. Vesmírní přátelé nám řekli, že my nemáme jeden život, jak si někteří lidé domnívají, ale máme mnoho životů. To znamená, náš duch se vtěluje, inkarnuje do postupně mnoha těl. Můžeme si to představit jako korálky na niti. Každý korálek je jeden život, jedna inkarnace v konkrétním časoprostoru. Celkově jsou tady lidé v Evropě, kteří mají od 400 000 životů za sebou v lidském těle do 1 100 000 životů v lidském těle za sebou. Z toho vyplývá, že jsou tady lidé s různým stupněm vlastně vědomí a s různým stupněm duchovní zralosti. Ano. Těm, co mají menší počet životů, říkáme mladé duše, těm, co mají větší počet životů, více zkušeností, prožitků, říkáme staré duše. Co bude nasledovat po smrti teda nás, co žijeme na Zemi? Po smrti každého člověka následuje přechod duše do očišťovacích prostorů, takzvaných astrálních očišťovacích prostorů, což jsou vlastně hvězdy, ano, nejbližší hvězdy. A tam se
dá se říci, se stvořitelem, některé bytosti se s ním domluví na dalším životě, na další inkarnaci, zhodnotí svoji předešlou inkarnaci a domluví se na některých parametrech, které můžou v tom dalším životě řešit. Ano. V žádném případě není možné, ale v jednom životě řešit všechny parametry svých nedobrých vlastností ve smyslu, že bychom po jednom životě byli dokonalou bytostí. To je nesmysl. Kresťanské dogmy hovoria o pekle, o čistci a raji. Aký je váš názor na toto? Rozhodně jsem přesvědčen a vesmírní přátelé nám tu informaci také potvrdili, že žádné takovéto prostory neexistují. Ano, existuje jeden prostor, jediný, kam odchází duše po smrti, a to je astrální neboli očišťovací prostor. Ten má několik vrstev. Ano, to je všechno. Tam se připravuje na další vtělení. Další téma, kterých bychom se mohli dostat, jsou vaše publikácie a přinesli jste sem k nám aj nějaké dvě knižky, jako vidím, a nějaké CDčko. Co byste nám mohli povedať, o čem píšete v těchto publikáciách? My máme rozsáhlý informační systém na internetu, kde je celkem nyní 1060 sdělení přijatých 60 českými a slovenskými lidmi, kontaktéry v různém věku, různého vzdělání. A tomu internetu odpovídá i CD nosič, kde je to stejně k použití pod adresou www.universe-people.cz, čili anglicky universe-people.cz. Denně je tam kolem 80 vstupů, je o to velký zájem. A kromě toho máme 2/3 těchto sdělení vytištěných vlastně v těchto dvou knížkách. To znamená rozhovory s poučením od mých přátel z vesmíru, první a druhý díl. V přípravě v tisku je 3. díl, no a tímto způsobem chceme dát zájemcům ty informace tak, jak jsou na ně zvyklí. To znamená, někdo je zvyklý formou knížky, někdo je zase zvyklý formou internetu anebo formou počítačovou. A co v těchto knížkách publikujete? V těchto knihách jsou tedy sdělení. Přesně sdělení zaznamenána těmi kontaktéry, těmi lidmi, telepatickou cestou, a jsou to obyčejné povídání mezi obyčejnými lidmi. To znamená, každý člověk tomu může porozumět. Ano. Je to mnoho různých oborů, různých témat, takže to není nic opakujícího se, není to nezajímavé, je to podle mého názoru a názoru lidí, co to četli, velice zajímavé. Také bych chtěl říci, že takový rozsah informací se nedá vymyslet. Ano, není to dost dobře možné. Já rád vlastně zprostředkovávám ty informace pro další lidi a snažíme se dělat vlastně setkání a přednášky pro ty lidi, kteří mají o to zájem. Za sebou mám nyní asi 130 setkání, kde bylo celkem 9 000 lidí, vstupné vždycky dobrovolné. Dostal bych se k další téme, a to je dokazování těchto mimozemských přátelů mezi nami. Ako je to s dokazováním? Je vašou úlohou dokázat nám ostatním, že jsou tu, alebo se o to nepokoušete, nie je to vašou úlohou? Já bych chtěl říct, že pojem důkaz je velice zavádějící pojem. Ano, protože pro některé lidi stačí důkaz, když dostanou několik informací od různých nezávislých zdrojů. Pro některé jiné lidi potřeba důkazu je, že si něco ohmatají, no, jak jsem od nich teda už i slyšel. Současně, ale když jsem se dotyčného člověka zeptal, pokud vesmírní přátelé budou v televizi, jestli si je chce ještě ohmatat, tak mi odpověděl, že ne. No, čili z toho vyplývá, že lidé vlastně sami nevědí, co chtějí v této oblasti. Já se nedivím, protože je to nová oblast a je to velice náročná oblast vlastně na duchovní vyzrání toho člověka. Tady existuje část obyvatel, která je duchovně docela zralá. Ano, jsou to zralí lidé, jsou to lidé vědomí, jemní, citliví, vnímaví. A ti lidé nepřijímají informace pouze rozumovou formou, což je jedna část zpracování informací, ale také přijímají informace formou intuitivní, to znamená tudy v srdeční čakře vlastně zpracovávají informace, jejich pravdivost a jejich věrohodnost. Právě tito lidé, kteří mají otevřenou srdeční čakru, srdce,
intuici jsou na tom mnohem lépe než ti lidé, kteří mají zavřenou a kteří jsou odkázáni pouze na to rozumové chápání. Proto bych doporučil těm lidem, kteří ještě nemají dostatečně otevřenou srdeční čakru, aby pracovali na tom, aby si ji otevřeli, to znamená, aby byli co nejvíce srdeční, láskyplní, pozitivní. Ano, ti lidé, kteří takto už jsou v této poloze, v této úrovni, tak skutečně sami navazují spojení s těmi vesmírnými lidmi a už touto komunikací mají v uvozovkách dokázáno, že to je pravda, protože ty informace prostě nejsou schopni si vymyslet. Hovorili jsme, že mimozemskí přátelé k nám přicházejí jako naozaj přátelé, ale nenacházejí se přece mezi nimi aj negativní. Chtěl bych říci, že vesmír, který nás oplopuje a my jsme jeho nedílnou součástí, se nachází vlastně formy, je forma tvoření stvořitele našeho. Stvořitel tvoří pomocí kosmických zákonů a jsou to jeho zákony. Ty zákony jsou přesné a neměnné. Jeden z těch zákonů, který platí všude ve vesmíru, je zákon svobodné vůle. Z tohoto zákona, který bohužel lidé málo znají, zákon svobodné vůle, vyplývá, že bytost, jak lidská, tak ve vesmíru, si může rozhodnout, co chce dělat. Ano, jak se zachová v konkrétní situaci. To platí i pro všechny bytosti ve vyšších stupních vývoje. Z toho důvodu, jakmile vyšší bytosti, anebo jakékoliv bytosti, v kterémkoliv stupni, začnou porušovat kosmické zákony, stávají se silami temna. Ano, takhle ji říkáme, síly temna. A tyto bytosti existují ve vesmíru také. Jsou v menším počtu, ale působí zase podle toho zákona svobodné vůle. Jejich hlavní působení je formou ovládání a pravdou je, že velká část obyvatelstva na naší zemi je masivním způsobem ovládána těmito negativními mimozemšťany. Ano. Ovšem není to tak, že by ti lidé si za to nemohli. Lidé si za to můžou, ti, kteří jsou ovládáni tím, že sami vyzařovali a vyzařují negativní myšlenky. Podle ezoterického zákona, což je další kosmický zákon, stejné přitahuje stejné, se vlastně na tyto negativní lidi automaticky navážou ty negativní mimozemšťané a dále pomocí vstřiků, myšlenkových impulzů je ovládají ke svým potřebám. Jakým způsobem se tyto negativně naladění lidé můžou změnit na pozitivně naladění? Každý člověk se může změnit, ano, to zdůrazňuji, to znamená, nikdo není ztracen, nikdo není zatracen, nikdo není nepřítel, přítel, ano, nepřítel neexistuje v našem pojetí, my a hlavně vesmírní lidé, oni to mají zvlášť dobře zaužívané, vyzařují ke všem bytostem i těm negativním lásku. No. To znamená, my říkáme všem lidem na setkáních, aby zpozitivňovali své myšlení, aby si otvírali srdce, duchovní srdce, aby byli srdečnější a taky, aby nepodléhali materiálnímu způsobu života a myšlení vůbec, který se bohužel tady v této době nyní momentálně propaguje. Vy se považujete za pozitivně laděného člověka a nadviazali ste kontakt napríklad už aj s tými negatívne naladenými mimozemskými priateľmi? Takto, pokud ten člověk je pozitivní vibrace pozitivních energií, tak se nemůže spojit s těmi negativními bytostmi, protože ty energie jsou odlišné a kříží se. Ano, nejsou sourodé, neslučují se. To znamená, já sám samozřejmě nejenom, že jsem se nespojil, ale ani nechci se s nimi spojit, protože vím, že ty bytosti jsou prolhané a rafinované. Ano, že jejich základní vlastnosti je vlastně lhát, manipulovat a kamuflovat se. Ano, to je normální jejich vlastnost, těch sil temna. Proto já pochopitelně s takovými bytostmi se netoužím spojit. S mimozemskými přáteli se stretáváte běžně, například jsou i teraz v této místnosti? Ano, jsou tady v mentálních tělech. No, oni mají kromě fyzických těl, jako my, pevných, také mentální těla, která vlastně používají ke své práci a dovedou s nimi pracovat. A tady v této místnosti je celkem 11 bytostí sil světla, 11 vesmírných lidí, mezi nimi i Ashtar Sheran, mezi nimi i Pleja a pomáhají nám vlastně tady v té práci, v tom studiu. Ano, aby nám do toho nezasahovali ti negativní také.
Ako viete, že tých mimozemských priateľov je tu 11? No, pretože s nimi som stále v kontaktu, čili komunikuje. A akým spôsobom sú oni informovaní o nás, ľuďoch, ktorí žijeme na Zemi? Oni zbírají informace tím způsobem, že vlastně oni z té páté dimenze můžou vidět svými smysly a city, pocity to, co je v třetí dimenzi, čili v naší realitě. Na rozdíl od nás. My do páté a vyšších dimenzí vidět a vnímat nemůžeme. Dále jsou napojeni na všechny lidi, to znamená, není žádný člověk na planetě, který by nebyl pod vlastně kontrolou a dohledem těch vesmírných bytostí, sil světla, no a pochopitelně stvořitele. Takže tímto způsobem mají o nás prakticky všechny informace. Nic před nimi není utajeno. Vědí o nás informace i dopředu? Co se s námi bude dělat? My máme svobodnou vůli, jak už jsem řekl, takže konkrétní informace o tom, co prožijeme během nejbližších týdnů a měsíců, neznají. Ano? Ale co se týče události, které nepodléhají svobodné vůli lidí, tak to tyhle informace mají i do budoucnosti. Aké jsou další oblasti, do kterých zasahují přátelé z vesmíru? Tak to, já už jsem řekl, že oni nezasahují, čili podílí se na tvorbě v rámci kosmických zákonů stvořitele našeho prvotního všeho a všech. No. Ashtar Sheran, to je velitel velké vesmírné flotily, vysoká duchovní bytost, tak ten má na starosti strážení prostoru Bela, kvadra nebo čtvrtého sektoru vesmíru a to strážení právě v rámci těch kosmických zákonů. Současně tam má na starosti reinkarnace, to znamená ty bytosti, které opouštějí fyzická těla, se zase reinkarnují do dalších fyzických těl a ten proces těch reinkarnací, ten technický proces, to technické provedení má na starosti jeho flotila. No, čili ti lidé, kteří viděli po opuštění fyzického těla v tom takzvaném klinickém stavu světelné bytosti na konci toho světelného tunelu, tak to jsou členové Ashtarovy flotily a ty vlastně, pokud postupuje dál k další inkarnaci, tak vlastně pomáhají při přípravě a volbě té další inkarnace. Opět jsme se dostali k téme reinkarnácia. Chcem se opýtať, koľko životov máme my, pozemské ľudia, a případně ještě další téma souvisí se s reinkarnáciou, a to je karma. Pozemšťané, jak jsem řekl, mají za sebou 400 tisíc až 1 100 000 životů v lidském těle, ale předtím ještě mají za sebou celkem 8 až 10 milionů životů v tělech minerálí, rostlinné říše a živočišné říše. No, to znamená, máme za sebou nesčetné množství životů, inkarnací i v tělech nižších živočichů. K těm živočichům, kdo člověk má hezký vztah, obyčejně v těchto inkarnacích prožil příjemné životy. K těm živočichům, kterým má člověk vlastně horší vztah, negativní vztah, v těchto tělech prožil zřejmě nějaké nepříjemné zážitky. No a k těm živočichům, který nemá žádný vztah, v těchto inkarnacích, v těchto tělech prakticky pravděpodobně nebyl. Mohli byste nám něco bližší povedať o karme? Která k té karmě, co se týče karmických zákonů, tam je důležité si říci, že všechno probíhá podle kosmického zákona sedby a sklizně. To znamená, co si zasejeme, buď v tomto životě nebo v minulých životech, to také sklízíme. Nic jiného, je to všechno energetické působení, energií, čili duchovní. Ano, energie, duchovní, to je to samé. No a karma, toho se nemusíme ničeho bát takového. To je prostě vyjádření tady tohoto působení. Samozřejmě každý z lidí, co tady jsme, máme nějaký problém k řešení, jinak bychom tady ani nebyli. Můžeme se radovat, že můžeme vlastně žít tyto životy, máme svobodnou vůli a máme prostor na tento život. Ano? Karmy můžou být buď lehké, lehkého charakteru, anebo těžké. Těžké karmy jsou dány těžkým porušením kosmických zákonů. Ano? Například, když spácháte vraždu nebo sebevraždu, je to těžké porušení kosmických zákonů. Pak můžou být karmy taky lehké, lehkého charakteru a tyto samozřejmě má prakticky každý člověk z každodenního života a zase si je může napravit
napravovat pozitivními skutky, činy a jednání. Ano? Čili všechno se dá napravovat a zpozitivňovat. Už jsme se sice dostali k téme křesťanstva, ale opýtal bych se přece jen ještě, ako je to s církvou a ako ju teda chápu ty přátelé z vesmíru? Toto je složitější otázka, ano? Protože tam by bylo dobré se podívat na tu tvorbu očima stvořitele našeho milovaného a pak se nám dostává úplně jiný obraz, než pokud se na to díváme tady odsud, z planety Země. Stvořitel tvoří všechno, celý tento vesmír, včetně této planety a té společnosti. Stvořitel tady vlastně nechal inkarnovat spoustu bytostí, duší. Ta planeta Země je de facto 11x přelidněná, než by byl optimální počet. A dává těm lidem šanci postupu do vyšších světů. Proto tady nechal tolik duší inkarnovat, aby co nejvíce bytostí mělo tu šanci k postupu. Současně je tady ohromná škola. No, ohromná možnost poučit se rychle a efektivně než kdekoliv jinde ve vesmíru. Proto je takový velký zájem se sem inkarnovat. Současně ovšem, když se díváme na ty církve, tak říkají vesmírní přátelé, že nikde ve vesmíru není takové množství církví a různých církevních organizací jako tady na Zemi. A je to právě dáno proto, protože Země je momentálně takovou křižovatkou mnoha různých stupňů duší, které se tady inkarnovaly a každé duši vyhovuje jiný stupeň poznání, čili jiná míra pravdivosti toho poznání. Proto stvořitel vlastně dovolil a vytvořil, nechal vytvořit řadu různých organizací, církví a konkrétní duše se sami hlásí k té, které organizaci anebo k žádné, podle toho, jak jí to umožňuje její vlastní duchovní vývoj. Ano, to znamená, z toho vyplývá, že tady jsou církevní organizace prakticky velice pomílené, ano, které mají jenom málo pravdivých informací, pak tady jsou organizace, které mají více pravdivých informací z hlediska vesmírného učení, které máme ty informace, a pak tady jsou i organizace, které mají velkou většinu informací v rámci své organizace v souladu s těmi informacemi, co jsme dostali od vesmírných přátel. Ano, čili to potvrzuje opravdu, že jsou tady různé kvality těchto organizací a lidé si mají, pokud mají potřebu, vybrat mezi těmito situacemi. Vzpomínáte tu v našem rozhovore stvoriteľa. Kto je tým stvoriteľom a čo byste nám povedali bližšie? Chtěl bych říci, že stvořitel prvotní všeho a všech, tak to ho nazýváme, aby nebyla mylka, tak ho považujeme za jedinou bytost a to bytost, která všechno tvoří neustále, bez počátku a bez konce a nachází se úplně ve všem. Ano? Čili ten stvořitel je to jemnovibrační energie, je to láska, prasvětlo, která je inteligentní a má informace o všem. Dá se s ní komunikovat, komunikuje s ním spoustu lidí, také máme ty podmínky s vesmírnými přáteli, tak se ptáme vlastně stvořitele, aby nám umožnil tu komunikaci, čili vlastně vždycky musíme komunikovat se stvořitelem. Můžou lidé komunikovat se stvořitelem a je to velice žádoucí. Na to bych doporučil knížky Seznámení hovory s Bohem od pana Welsche, které jsou bestsellerem po téhle planetě. První, druhý a třetí díl a teďka vyšlo kniha čtvrtá Přátelství s Bohem. Těchto knížek bylo vytištěno dosud 150 milionů v 25 jazycích světa, což dokazuje během prakticky 5-8 let, což dokazuje, jak velký zájem je o tuto literaturu. Je to hovorová literatura, kde si ten pan Welsch povídá obyčejným způsobem s tím stvořitelem, s tím Bohem a na konci, v tom čtvrtém díle, vlastně ten Bůh nabádá ty lidi, aby ho považovali za přítele, čili ne nějakou prazvláštní bytost, která je někde daleko a mimo ně, ale aby pochopili, že on je opravdu v každém z nás, v našem tom nitru a v každé věci, v každém zvířeti, ve všem a abychom s ním prostě nakládali a komunikovali jako s přítelem a ne dívali se na něho prostě na něco zvláštního a nebo dokonce se strachem, což chtějí i některé církve. Hovoríte tu o Bohu. Je to ten istý Boh, ktorého majú aj niektoré kresťanstvá, niektoré církve? Áno,
je to úplne ten istý Boh? Áno. A aký je teda rozdiel v tom chápaní? Dá sa povedať, že oni ho vnímajú nejako inakšie ako vy? Áno, niektoré cirkve kresťanské vnímajú Boha tak, že Bůh přikazuje lidem. Ano, víc třeba desatero přikázání, což jsou původně předané správné kosmické zákony, které byly ale silami temna překrouceny do podoby příkazu. No, já bych chtěl říct, že Bůh, co by přítel, není žádný diktátor. No, to znamená, nepřikazuje lidem nic. Už z toho důvodu, že jeden z kosmických zákonů je zákon svobodné vůle. Takže toto máte jeden z takových důkazů, že v této církvi není už toto v pořádku, protože přikázání prostě žádné neexistuje. Žádné přikázání od Boha neexistuje, to si vymysleli a přidali jenom někteří pozemšťané ovládaní temnotou. No. Z takovýchto příkladů tam je více. V každém případě v těch některých církvích se snaží vytvářet u lidí dojem, že v některých situacích, které ty lidé nezvládnou, by potom měli mít strach z Boha. No. Takže to právě vyvrací sám Stvořitel a vesmírní přátelé také a říkají, že my nemáme mít strach z Boha, protože to je nesmysl, není proč. Bůh je náš přítel, je to láska a je jedině, z koho můžeme mít strach nebo obavu, je ze sebe sama. Ano, z vlastního negativního chování a jednání. Ale vůbec nás vesmírní přátelé nabádají k tomu, abychom neměli strach, neměli nelásku, protože není k tomu důvod. Ano, je to jenom naše volba, jestliže si vytváříme v různých životních situacích strach a negativní energie. Znamená to, že úlohou, čo je teda úlohou toho Boha, toho Stvořitele? Úlohou Boha, Stvořitele, podle těch informací, jak v rozhovorech, tak i v těch knihách Hovory s Bohem od pana Velše, je vlastně vytvořit takové bytosti, jako je on sám. Současně poznat sebe sama. No, čili ten Stvořitel, prvotní všeho a všech, jednak tvoří spoustu bytostí podobných, stejných kvalit v cílovém řešení, jako je on sám, a dále sám sebe poznává pomocí těch bytostí a pomocí jejich prožitků. Ty prožitky jsou rozhodující, jsou důležité. Proto je tolik životů a ty informace těch prožitků se nevratným způsobem zapisuje do každé duše a prioritně do ducha. Nevratným způsobem. A o tyto prožitky jde. Posledná téma, které bychom se v dnešní besedě mohli věnovat, je, že či tyto mimozemšťania oslovili aj nějakých oficiálních představitelů štátů některých? Ano, oslovili už v roce 49 čelní představitelé USA a Sovětského svazu. V roce 49 v říjnu přistáli na letecké základně Murok, tehdy se jmenovala Murok AFB, dneska Edwards AFB v Kalifornii, a setkali se tváří v tvář prezidentem Trumanem, prezidentem Spojených států, a nabídli jim vlastně pomoc a spolupráci s Kosmickou konfederací planet. Byli odmítnuti z důvodu nedůvěry, z důvodu podezřívání ze spolupráce s druhou stranou, čili se Sovětským svazem, a z důvodu, že si vlastně pan prezident neuměl představit, že by tyto bytosti přicházely v lásce a v míru a neměly žádné mocenské zájmy. To samé se dělo potom v listopadu 49 na letišti Vnukovo u Moskvy. No. Od té doby potom vesmírní přátelé navštívili řadu vlád čelních zemí světa, to znamená znovu byli i v USA v roce 54 u pana Eisenhowera, ale i dále v Anglii, ve Francii, v Itálii, Španělsku, a všude bohužel byli odmítnuti, nespolupracovali vlády, vlastně nechtěli přijmout ty nabídky na pomoc té civilizaci v rámci těch problémů, především atomových zbraní a dalšího ničení planety. V současné době trvá od začátku mája nabídka prezidentům České a Slovenské republiky, to znamená panu Václavu Havlovi a panu Rudolfu Schusterovi, k takovéto návštěvě. To znamená, bez jakýchkoliv podmínek můžou tito prezidenti, buď nezávisle nebo spolu, si domluvit setkání skrze kontaktéry na jakémkoliv letišti nebo travnaté ploše větší České Slovenské republice a setkat se tváří v tvář fyzicky s těmi vesmírnými lidmi a
konkrétně by Ashtar Sheran jim nabídl konkrétní formy pomoci a spolupráce, protože tato planeta Země je na tom nesmírně špatně, jak už jsem řekl. Blíží se očistné procesy a jenom my lidé máme v rukou volbu, jak dramatické ty očistné procesy budou. Jestli budou mírného charakteru, anebo jestli budou velice drastického charakteru. To záleží jenom na nás. Nejlepší charakter očisty, protože energie jsou tady špatné, čili je třeba je změnit, přetransformovat do pozitivních, tak je formou masových meditací, ale to za pomocí samozřejmě médií a určité koordinace 100 milionů lidí. Tehdy by bylo možné vlastně ty hrubovibrační energie, špatné energie na planetě Zemi pročistit, přetransformovat do jemnovibračních energií. Vesmírní přátelé by nám tady dodali formou veřejného kontaktu, čili by se prezentovali v televizi a ti prezenty by sami vystoupili před veřejností a oznámili by lidem informace a věci, jak se mají, tak by nám předali především jejich duchovní učení, to znamená takové znalosti, pomocí kterých by lidé pochopili, v čem spočívá špatné chování a jednání a jak toto špatné chování a jednání co nejrychleji změnit. Proč byli právě teraz oslovení prezidenti Slovenska a České republiky a ako se k tomu postavili oni? Oni, tito dva lidé, mají jako řada jiných lidí důležité duchovní poslání a vlastně před vtělením do svého života se rozhodli přijmout toto poslání. No, čili proto takto se postupuje podle plánu stvořitele našeho. Nyní vlastně se k tomu vyjadřují tím způsobem, že sami zvažují přínosnost tohoto setkání a já sám jsem v kontaktu s blízkým spolupracovníkem pana Havla, který vlastně se ptal na konkrétní některé detaily technického charakteru toho setkání, včetně třeba toho, jakým jazykem by se hovořilo. Ano, samozřejmě češtinou, mateřským jazykem. Aké poslání by teda bylo těch prezidentů, kteří byli oslovení? Jejich poslání je vlastně navázat spolupráci s kosmickou konfederací planet Cíl světla a pomoci zásadním způsobem řešit problémy planety Země a pozemské civilizace. To znamená ukázat jiným státům a národům na planetě touto cestou, čili cestou spolupráce našich států, našich těchto malých území s vesmírnými civilizacemi Sil světla, jakým způsobem lze postupovat v těchto dnešních našich problémech, v této situaci. Věděli mimozemskí přátelé o tom, že tyto prezidenti budou prezidentmi už předtím, ako se s prezidentmi naozaj stali? Ano, věděli to, protože toto ti lidé, ty duše, vlastně si vzali sebou do plánu života. Ano, když si vlastně volili konkrétní inkarnace se stvořitelem a chtěli si i řešit vlastní problémy, vlastní poslání, vlastní věci, tak si v tom plánu života muselo zabudovat spoustu věcí, mimo jiné i to, že budou vlastně prezidenty těch zemí, protože spolupracovat na vládní úrovni se nedá jinak, než formou vlastně čelního představitele toho státu. Pomaly se blíží záver naší besedy a já bych se vás ještě opýtal, co byste chtěli zaželat našim divákům města Brezna? Chtěl bych říci, že lidé v městě Brezno mají především lásku a velkou radost od vesmírných přátel z toho, že se snaží sami žíti celkem pozitivním způsobem, protože tady toto město se nachází v překrásné přírodě. Ano, ta příroda, která je okolo, velice významně ovlivňuje pozitivně myšlení a jednání lidí. To znamená, i vesmírní přátelé posílají mnoho pozdravů z lodí nad námi, jsou tady nad námi, v mateřských lodích a přeji si, aby co nejvíce lidí i z tohoto Brezna se s nimi začalo spojovat. Moc se na to těší. Pan Benda, děkujeme vám za rozhovor, za zaujímavé informace, které jste nám poskytli a my, vážení diváci, se stretneme opět o 2 týdny. Prajem vám příjemný zvyšok dnešného večera.